Tak pojďme si ukázat Green Label, to jsou motivy, které zobrazují holení, marihuanu, říkejte tomu, jak chcete. Ten štítek s tím logem tady vždycky v zelené barvě. Asi chápete proč, že to bylo lístečku. Tohle je jediný kulatý shield, respektive dead cap, nebo kulatý shield s pevnou korunou. Je tady takový mini lísteček v bílé barvě, tady je mini černý logo. A je tady tenhle ten step na suchý zip. To lemování uvnitř taky zelený, celkově to dotváří dojem z toho labelu. Tady jsou černobílá verze tady těch balících rukou a tady je černobílej print. Vzadu na černém ještě kuš. Pak jsou tady vlastně backy, které se hodí k mikině, co máme. Která je tak trochu dresová, to jsou ty snapbacky a je tam vlastně výšivka taková skoro 3D 420. Tady místo jednoho odvětrání je udělá lísteček a je na něj ten štít, který taky na té mikině. Moje dva favority z tyhle kolekce. Pak je taková burgundy, pětisen marihuana, hodně oblíbený model z letní kolekce. Tady k tomu i tematický print. A je takový zvláštní materiál na kšiltu. Tady je Sorry I'm Faded, to je takový převzatý design, populární printem na kšiltu. Zase tady je lísteček. Tak, tady zase je amsterdamská kšiltovka s růžema asi na betonu, to vypadá docela efektní. Wow, tak tohle to je právě zajímavé. A je tady takový snake skin, je hodně, ty šupiny z toho hada jakoby vystupujou, na omak je to hodně cítit, a jsou ty šupiny nabarvený na zlato. Hodně zajímavý. Tak, tady takhle sniper. Defend your crops. Jsem se před zatým otevřil takovýho toho z té anglické show, reality show s policajtama. Tady je Biggie. Tak, tohle to je můj oblíbený další kousek, fialová barva mě hodně baví a baví mě tady ten overtaker nad logem jedný obdorový značky, kterou jsem právě v tuhle chvíli zapomněl, takže vám mě řeknu Patagonia, myslím. Ta koruna je tady z ripstopu. Pak je tady takovýhle, jak to by fotka zarámovaná. A vlastně tak, jak se na ty skleničky píšete ruku, tak tady je takový ruční, jak kdyby fixou napsaný Killer and Sons. A tohle je oblíbený model, zahrazený znovu do kolekce. Tady ta fotka, balící ruce a vzadu kuš, nejprodávanější z Green Labelu. Bang!